kamarádi. Dneska bych chtěl zúročit poznání a rady, které jsem získal o kopřivě. A nehodlám machrovat, jakože to umím, ale pojďme se to naučit spolu. Takže vytrhl jsem si kopřivu, teď ji rozdělím, tak jak jsme to viděli u pana Michaličky v Příboře, v muzeu, kde jsme byli spolu v dílně archaických dovedností lidí z hor. V podstatě to jsou věci, které si myslím ani indiáni nedělali s tou kopřivou. Možná, že o tom nevěděli, oni zpracovávali nejspíš jiné rostliny, ale v každém případě tady v Evropě, nejenom na Valašsku, ale prostě všude v Evropě se používala také kopřiva. Roste nám to ještě pořád jako plevel, i když na mnohých místech byla dost zdecimovaná, ale najdeme ji všude pořád ještě. A je to, podle mě je to rostlina, která nás může učinit svobodnými. Tak jako Gandhi prostě svýmu lidu řekl, nebudeme dovážet bavlnu a látky z ní udělané z Anglie, ale přinutíme je prostě, aby nás začali trošku respektovat. A tak z této rostliny já neříkám, že prostě všichni se tady na to vrhnou, ale pro mě je to jenom takový dobrý pocit toho, že vím, že si z této rostliny můžu vyrobit provazy, konečně v zimě rozdělat opravdu primitivní oheň, jelikož já si z tohohle v zimě můžu udělat provazy a pomocí luku si rozdělat ten oheň. Jelikož oheň třením jenom rukama v zimě, to dovede jenom pár jedinců a musí mít na to svůj kolikrát den, taky se jim to pokaží, nepovede. V podstatě my lidi, co střílíme lukem anebo děláme bushcraft, tak jsme taky jako, tak trošku jako staří Egypťani. Nezaznamenáváme svoje prohry, ale jenom ta vítězství. Takže ta kopřiva dvoudomá se musí takhle rozdělit, a ty vlákna se z ní budou tímto způsobem krásně vytahovat. Jde o to z toho dostat tu dřevitou část, aby nám zůstalo jenom to vlákno. No, s tímhle už se dá něco začít dělat. Tímhletím materiálem se dalo pracovat i brzo, teda v pozdějším jaru, když už ty rostliny byly hodně vzrostlé, ale nikomu z nás se v podstatě s tím nechce pracovat, protože
kopřiva žahá, že? Tak proč bychom se měli trápit? Ale sami jste viděli v tom muzeu, že oni je tam měli nasekané, zbavené listí, nasušené v různém období, v létě, na podzim, v zimě, takže žádný problém. Tak. Tady je vlhká, jo, ale nicméně to mě to nevadí, z toho si takhle odrolím ty věci, které tam mít nechci. Nebudu to tady vyčesávat, protože nemám po ruce zrovna ty správné rostliny, které bych tady jako primitivně mohl použít. Na to vyčesání toho jemného vlákna. Tohle to je na hrubý provázek. Samozřejmě nemusím ani zdůrazňovat, že tyhle ty vlákna, kopřivy se dají použít i jako trout, pokud je máte suché na rozfoukání ohně. Tak. Chtělo by to vyčesat, abych toho zbavil, abych ty vlákna zbavil těch dřevitých částí, ale v tuto chvíli nebudu dělat. Smyslem tohohle videa je začít dělat provázek. Tak. Zase primitivně překroutit proti směru hodinových ručiček videa tohohle způsobu. Těch je fůra na internetu, já tam taky nějaké video mám, ale s líčím. Používal jsem líčí. Nebudu tady dělat dneska žádný kilometrový provázek. Tolik času na to nemám. Ale je to krásná ukázka, že to jde. Už se mi to rýsuje, pak vám ještě ukážu napojení, které já dělám. Pevnost je opravdu veliká, což mě jako potěšilo. Myslím si, že z tohohle vlákna jeden až dva rozdělání ohně lukem budou. Nejli víc, protože kdysi dávno jsem rozdělával provázkem z líčí. Tak tam se mi to podařilo asi čtyřikrát, jo? Na to, než ten provázek prasknul, protože i tam vzniká v tom ohybu veliké tření. Tam k tomu zákonitě, k tomu prasknutí musí dojít snadněji, než když ten provázek je jenom něčem natahovaný. Takže snad to je trošku vidět. Tady nám vzniká ten provázek. Připravil jsem si další část stejným způsobem, jako když jsem vyráběl tu první. A chci ukázat to napojení. Ještě si trošku toho provázku tady přidělám, že tady tady nepotřebuji mít tak příliš dlouhý konec. Myslím, že jsme podcenili hodně různý skanzeny a lidi v nich, kteří tam pracují. Pan Michalička je etnograf a v podstatě díky němu máme náš český bushcraft obohacen o další dovednost, která nám tady chyběla. Chyběla nám doposud možnost si vyrobit ten provaz na to rozdělání ohně do toho luku,
V zimě, teďka máme leden, víc jak půlka ledna, 20. tuším, a v podstatě tohleto stejným způsobem budu dělat i v únoru, ještě i v březnu. Takže napojení vypadá tak, že tuto část rostliny nebo těch vláken přiložím, přikládám v podstatě tady do tohohle jakoby Včka, přimáčknu si to a jedu znova zase. Zakroutím, přehodím. Zakroutit, přehodit. Je všechno dělám proti směru hodinových ručiček. Nebo vlastně, ne, tadyhle po směru hodinových ručiček. Tak. Takže. Napojení, ještě si sem přidám jedno. Takže tadyhle mám napojení, provázek v podstatě se rýsuje. A protože jelikož mám tadyhle to vlákno tenké, přidám si tam další, čili tím pádem budu předvádět další napojení. Takže po směru hodinových ručiček, přetočit a... Tak to byla malá ukázka, že se v podstatě z kopřivy i v zimě dá udělat provázek. Já vyzkouším jeho pevnost. No, tak s tím ani nehnu, vážení. Fakt. To by možná byla i dobrá tětiva kluku. Takže jo, příště zkusíme rozdělat oheň takhle. Spolu. Ahoj.